Skibidi, whoop, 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 nemyslím tady tohle skibidiáka. Prrrr, skibidi, dob, dob, dob. Ale skibidi toilet byl spatřen v reálném životě a já teda na něho se chci podívat, protože kamery opry údajně zachytily. Jak bylo v baráku u random týpka, asi kameramana, ale nějak se tam vzadu objevil, takže... Nejvíc cool na tom je to, že týpek už bouchá na dveře, ale nevím teda, jestli je skibidi záchod a já můžu otáčet kamerou, jak... Sorry, kámo, normálně vyskakuje oko, ty vole, z té hlavy. Sorry, ale skibidi záchod to tam docela jako rozbombil. Ahoj, pomož mi na tohle video dát 2000 lajků, díky. No, oh, way, týpek se zavřel na záchod, ty vole, a skibidi záchod za ním, ty vole, hraje za těmi dveřmi jak totální DJ. No way, on chce... On se dokáže vyloupnout z záchodu, ty vole. Že by skibidi záchod byl úplně pryč. Nevím proč, kameraman utíká z baráku a aha, já se pojám jen tak jakoby kolem dokole, jestli tady třeba skibidi záchod není schovaný za stromem. Ne, to není on. A tady taky nikde není skibidi záchod, ale tady obří skibidi toaleta. Kámo, to je děsivý, ty oči. Fakt bych ho nechtěl takhle potkat, kdybych třeba šel na záchod a najednou by tam týpek se takhle vyloupil ty mísy. Jo, dáme, dejte like, dejte odběr a dejte zvoneček na tohle video. Skibidi záchod byl dokonce spatřen i v backroomech a já backroomy moc dobře znám, vy 100% taky a tady je týpek, nebo který tady asi dropl kameru, ale možná ten kameraman, ale prej tady byl někde objeven i skibidi záchod. Já už ho čekám, ty vole, až někdo by kopne tu zeď a tam se objeví skibidi záchod. A nebo možná tady zeď mi se objeví. To je mega divný, to bych ti brácho taky dokázal udělat. To bych ti dokázal udělat úplně taky. Čum, nechci nic říkat, ale v mém pokoji je taky skibidi záchod. Kamo, what the fuck, co sakra dělal skibidi záchod tady u mě v rohu místnosti, ty vole? Jo, pohledně víc, skočil po týpkovi a týpek začal najednou utíkat. To bylo třeba to nejhorší, co mohlo být. Další skibidi short, kdy byl prej spatřen v realitě, ale tady to spíš vypadá, že týpek si vylepl jeho hlavy, vole, na záchodě. What's inside? Sorry. Takže reálně, ty vole, je v jeho záchodě, ale fakt bych se nechtěl srát s tím, že bych veřejný záchody polepil tolika poustry, vole, hlavami skibidi záchodu. Když tady bude na tomhle videu 4000 lajků, tak to udělám na veřejných záchodech a natočím to. Fortnite skibidi toilet, týpek se jde na záchodě a já bych na něm radši neseděl, já nechci říkat, ale já, když chodím na záchod a jdu na velkou, tak mám docela strach na něj vůbec sednout, aby týpek najednou, vole, nevystrčil hlavu z té mísy a nedal by mi do zadku, ale zase mi to nestane ani tady týpkovi. What is this? Jo, týpek kouká na trend skibidi toilet a asi si bude zahrát s tím Fortnite, anebo ne, ale oh my god. This is the dumbest thing. Já jsem to říkal, kámo, že to je nejhloupější věc, která kdy vznikla a já přiznám svým životem, že vůbec na tohle koukám. Huh? What the hell? To nebylo moc Fortnite skibidi toilet, to bylo spíš oh my god, kámo, to je Fortnite v real life. What the hell? To bych taky mal udělat před barákem. Kámo, to bylo tak strašně divný a nevím ten film, kámo, koho tohle sakra napadne udělat vůbec. Kolik to má? 358 000 lajků, takže asi to jako by dost lidí ocenilo. Skibidi toilet je v Minecraftu taky, jo, tam nesmí chybět. Kámo, ono hlavně skibidi záchod je, kámo, absolutně všude a co vás cokoliv napadne, tak tam se skibidi záchod objeví, ty vole. On by se klidně objevil, kámo, i když byste byli na záchodě. Co? Ty vole, villager bude prodat skibidi toilet záchod za $1000. Hustý. Nevím teda, jestli to teďka koupil, spíš by bylo, kdyby ho rozbil. Jo, on ho rozbil a týpek začal brečet, to tady ho okradl o ten záchod. No spíš by bylo, že ho asi rozbil, než ho okradl. Tejkra, týpek se začal zpátky asi klepat. Oh shit, kámo, tohle třeba, tohle je jakoby no cap drsný.
Tohle je mega drsný, že Minecraftu je normálně takhle obří záchod, ve kterém je hlava villagera. To je dobrý, to bych kámo dokázal i potředit, kdybych si to vyzkoušel. To se týku je povedlo. Až ho z toho zašlápl. Skibidy to let, ale v Robloxu tady nesmí chybět. Jak začal tážit kamera, kámo, ne. Tohle vypadá, že měli tu hlavu zaraženou v tom hajzlu úplně. Omega hlavy se tady kámo za retardovaný hlavy a the fuck, hlavně tady kameraman tačí a natáčí to a ty záchody mají dokonce i ruce. Totální dvě želízka, ty vole, co trčí z těch záchodů. Skibidy to let, Minecraft animation. Tak mi to ukáž, wow. Tak tohle je třeba mega drsný. Tohle vypadá dost drsně, tahle animace v Minecraftu. To je dobrý, jakoby, to se týpkovi taky povedlo zároveň a oh my god, kameraman je asi v hajzu. Oh shit, reproduktor s kulomety. A s lasery. Ty krávo, dobrýho fasána mu tam poslal, ale to bylo dobrý kámo, ten to tady zachránil před skibidy záchody. Skibidy toilet versus kameramen. Totální kameramen tady mačká jenom stlačítko. Jak se usmívá, kámo, tady tohle vidět na záchodě, tak mi normálně zdrhám. Tak ten záchod spaluju, jo, ono spláchl. Kámo, on je zpátky. Ne, neříkej mi, že tohle je smyčka. Já si prostě počkám do té doby, než to skončí. Dobrý, jde pryč a je tady zase. Normálně, tady to video by bylo třeba tak 10 hodin a já bych furt čekal na to, kdy to skončí a furt bych koukal na ten jeho nejvíc creepy úsměv. A zároveň ho vždycky ten odkopne a on zase přijede. To je dobrý, ale ty vole, to udám like, to se mi líbí, jako to se týkuje povedlo, protože, dáme pánové, a hop, je zpátky. Kameramen trepnu skibidy toilet zombie. Ty krávo, skibidy toilet zombie v Minecraftu a taky vypadá docela dobře, ale tady kámo kameramen. Kameramen s reproduktorem, ty krávo. Totální Star Wars a dance, co tančili asi ve Star Warsech. Ale chytilo to tady týpečka, nebo spíš zombíka. Dobrýho slepáka mu tam poslal. A kameramen to zvětšil a poslal jeho do klece. To je dobrý, jo, like, přesně ten bys měl kámo zanechat. Skibidy toilet animation version. To je Mario, který vylezl ze záchodu. To není kámo skibidy toilet, to jo, aha, to jsou všechny animované postavičky, tady je Sonic, který teďka spadl do záchodu, tady bude, já, SpongeBob. Jak jede ty vole šluťásek. To je pancake? Nebo jak se jmenuje, cupcake? To nevím, kdo je. A tohle je, jaj, Pikachu. S Minecraft Stevem. Hodně dobrý a vypadalo, že ho nemá zase jako pěna se navazuje. Dámy a pánové, já doufám, že jste si tohle video užili ze skibidy, no víš co, skibidy prostě. Jestli chceš další reakci ze skibidy záchodu, dej like na video a u dalšího videa se mějí krásně. Čus.